Jen zbláznění, kde seš, člověče? No kde seš? Já tady čekám půl hodiny jako velbloud z té školy. Já nevím, jak si to vůbec představuješ. Nazdár, nazdár. No co sedíš, když já tady... Starý Kolman je ostrej, co? No, vždycky tak divně čumí. No, ona si všichni chlapi divně čumí na holky. Náhodou, ty čumíš docela hezky. No asi všichni, když byli mladí, tak čuměli hezky. Ale pak zestárnou, zblbnou a čumě jako úchylové. A jak se to stane, že někdy čumí hezky a pak jako úchylové? To nevím. Ale třeba moje máma, ta někdy vyloženě čumí jako šílenec. Ty mi říkej o tvý mámě. Já ti někdy ukážu otce, abys viděl, jak čumí šílenec. Kluci. A jsme obědvali. Já. A co jste měli? co jsme měli k obědu? Nevím, něco hrozně dobrýho. No já nevím. No a co jako mám udělat? Na co máš chuť? Ty vole, udělej třeba řízky. Ty jsme měli včera. A neříkej mi ty vole. Jo, ty kalhoty jsem ti vyprala. Ale máš je od nějaký barvy. Co pořád děláš s těma barvama? Jsem se asi zaprasil na výtvarce. Michale, a ty máš taky všechno špinavý od barev? No ale já ty hadry vždycky po výtvarce zahodím. Když si je vezmu každýho zvlášť, jsou to takový chytrý lidi. A když se pak podívám do těch písemek, já nevím. Proboha, co to je? Analytika. Co se tím počítá? Já nevím. Cokoliv. Je to v tematickém plánu, tak to učím. Jsou to studenti gymnázia, takže musí mít všeobecné vzdělání. No. Mě by teda jako studenta zajímalo, k čemu mi tohle bude v reálném životě. V reálném životě? Tome, ty seš naivní. Škola je musí naučit to, to, co je nebaví. Milane, škola je hlavně musí naučit dělat to, co je baví, víš? Těm zpratkům se dneska už nikdo nezavděčí. Neváží si svobody. Nezajímá je literatura. Nezajímá je historie. Nezajímá je nic. Válku na ně! Nejdřív totalitu a pak válku! Tak tady to je. Ukáž. Blam. Ty jsi se zbláznil. Tady jsi v hospodě. Tady se chlastá, kamaráde. Tady se chlastá. Ti si hulit někam. Do pralesa! Do pralesa běž! Ty vole, ten taxikář má ksicht jak ten kretén fyzikář. Ty vole. A teď to je náš fyzikář. Dobrý večer, pane profesore. Kam to bude? Rovně, my vám pak řekneme. $250. A pane profesore, proč vlastně jezdíte tím taxíkem? Jak mám asi uživit rodinu? Z té vaší posraný školy, ne? To je dobrý. Ne, počkej, chlapče. Tady máš na zpátek. Pane Kolmane, kde máte syna? On není ve škole. Ne. Vidíte, šel s manželkou k zubaři a zapomněl, ona vám to zapomněla zavolat. Pane Kolmane, váš syn nechodí do školy a už je to Kráva! A kdy tam nechodí? Pane Kolmane, vy evidentně krejete svého syna.
Paní ředitelko, vy evidentně nemáte ráda. Pane Kolmane, váš syn nechodí do školy a vy ho evidentně krejete. A kdy tam nechodí? Pane Kolmane, vy byste měl někdy přijít na třídní schůzky a zajímat se o své dítě. Naschledanou. Tak jsem konečně přepsal tu třídnici. Ale mám pocit, že jsem tady něco zkazil. Hele. Ten tělocvik měl být asi v jiný kolonce, co? Já už fakt nemůžu. Co dělám špatně? Ale nic neděláš špatně. Dělám. Ne, akorát si myslím, že si to všechno moc bereš. Měl bys ty věci nějak nechat víc plynout. Ale jak plynout, když se všechno kolem mě hroutí? Měla bys si vzít pořádnou dovolenou. Jak dovolenou? Celá škola spadne. Ale ne, Mirko, my to tady bez tebe všichni v pohodě zvládneme. To chci říct, že jsem tu zbytečná. Ne, ne, takhle jsem to nemyslel. Myslel? Ne, ne, nemyslel. Ne, takhle si to, myslíte, že jsem zbytečná, ne. Já jsem zbytečná, ale jsem úplně zbytečná. To snad. A tady vidíte rodný dům Josefa Václava Sládka. Kdo mi napoví, kde? Zbyroch. Výborně, Zbyroch. A jak se dostaneme do Zbyroha? Zbyroch? To je někde na Brno, tak asi po dálnici bych tam jel, ne? Ježiši Kriste! To jste septimáni! Vždyť za rok maturujete a to ani nevíte, jak se dostanete do Zbyroha! Co to? Zase ten transformátor. To je psycho. Na, pozor. Vy tu pěstujete ryby, jo? Máš. To jsou úplně stejné, jak máme doma. Vole, jsou tvoje ryby. Jsem u tebe v bytě. Mláčíš, buďte vole, ticho. Mláčíš, piješ, musím volat tátovi, že tu zůstanu. Vole, teď po půlnoci se zbláznila, to je hotová sebevražda. No já fakt musím, jinak mě táta zabije. Ty véser na to. Když nepřijdu domů, naši se kvůli mě budou hádat. Hele, nemůžeš za to, že se hádaj. Můžu. Kdybych se nenarodila, tak se nehádaj. Ty vole, neblbni, nehádej se kvůli tobě. Ale že jsou kreténi. Přesně tak. Jo, hele, mě třeba. Máma říká, že jsem stejně blbá jak můj fotr, jo? Mě zase fotr říká, že jsem stejně blbá jak moje máma. Vidíš, to už je skoro lepší fotr nemít jako já. Ty se mi hrabeš ve věcech? To je teda dost trapný. A že ty jako sprejuješ ty grafity, to tě není trapný. A jako, že jsi mi zatáhl ředitelskou důdku, to tě není trapný. Jako, a že propadáš ze tří předmětů, to jako není trapný. Tohle nebudu poslouchat. No to teda budeš poslouchat, prostě a budeš doma a budeš se učit. Ale zítra budu doma, ale dneska už mám něco domluveného, jo? Jaký to má význam? Jako, vždyť je to hnus, prostě všechno je zničený, prostě pomalovaný. Já se v metru bojím opřít od dveře. Nedej to sem. Hele, a když nebudeš mít maturitu, co potom budeš dělat? Prostě jako budeš celý život od rána do večera makat jako nějaký ocas. Hele, ty makáš jako ocas a mě budeš říkat, co mám dělat? Nebuď drzej. Já nejsem drzej, ale upřímnej. Nikam nepůjdeš. S tím sprejováním je konec. To mě tu chceš držet jako ve vězení? Jo. To je magie.
Stůj! To kafe si strašně do prdele, já chci mobil a chci volat svým fotrovi. Tak hele, synku, mobil dostaneš, ale nejdřív nám řekneš, kdo tam s tebou na tý letní stříkal. Vám říká, že chci okamžitě volat svým fotrovi! Víte, kurva, do prdele, kdo je můj fotr? Co? To kafe si strašně do prdele! Já do chci okamžitě volat svým fotr! Zasrát, ty vole! Prosím vás, musíme po pořádku. Prosím vás, takhle to není možný. Uhni tady. Dobrý den, Kolman. Já bych potřeboval... Uhni, ty jdi pryč. Ty taky odjeď. Tak jste si udělal čas? Čas ten já právě vůbec nemám. Já měl bejt touhle dobou už dávno někde jinde, ale co byste řekla tomu, kdybychom se sešli nějak normálně? Třeba, hleďte, 12. v restaurantu Svatá Klára. 7, že jo? No. Naschle. Jaká Klára? Takže on se ten most při teplotě 30 stupňů Celsia roztáhne o 17 metrů. No, byl horko, tak se ten most roztáh. O 17 metrů? Jsem se jenom přepsal v desetinný čárce. Tak ten most se roztáhne o 1,70 m. Už jsi někdy viděl takový most? No, na Berounce, ve Všenorech. Odchod, to je čistá koule! Já byl na roztažnost nemocný. Paluce, grázle! Já nepůjdu. To přece... Sem! Máte teda, vyjde si sám! Vypolím té prdel! Ty vole, on to fakt neudělal. Jsem ti nedovolil mluvit! Parchante! Kolman, co to je? Kde je přezutí? Jsem si na té škole zvyknul. Jo, ty jsi si zvyknul. Ty jsi zvyknul. Jo, takhle. No, aha. No. Zvyknul jsi, že ti táta všechno zařídí. Zvyknul jsi, že když postříkáš barák sprejem, tak to táta zaplatí. Zvyknul jsi. Tak, Míšo. Proč si půjdeš na jinou školu? Nepůjdu na jinou školu. No, půjdeš na jinou školu. To si půjdeš. Ty půjdeš tam. Tam jdeš. Jdeme. Tam půjdeš. Jdeme. Ale serem na to. Jdem na vlak. Chytne tě nejdřív, pak později a pak rovnou. Jsme místní, svojí, co dobře vidí, co kde najdou. Jsme na ní hrdý, víc jak z televize blbá nejdou. Posílám čeky magu, kterýmu jsem vykrat Penex. Jsem z Dona X, vrtá mi to hlavě víc jak na Rex. Zdravím Turok, Poj, Slav, Orelka, Mira 2. Zdravím Vinohrady, Libeň, Žižkov, je to raz, dva. Nastavím tempomat a budu řvát jak pirát. Hey jo, mám tu skvost, sklad a taky privát. A do tvých čtvrtí vstoupím jak na výpravě křižák. 1978 základka, mate in Jižák. Přesně jak Rolexy, každý za svý konexy. Před školama s MP3 v pozemní konexy. Chceme ven, smaglé, vetchy, bys a marná sná. Z tvojí čtvrtí je kult větší jak Sparta Praha. Město z prachu, prach se obrátí. Město plný prachu, všichni něm otroci a nebo domádi. Ráno vyjde slunce a city je těžší o pár osudů. Rozmácenej zastávek a plnej fast foodů. Každý rok mám v sobě skrytých pár řádců. Často jsem hluchej a neslyším v tom zmatku. Byl jsem tím, co jsem byl, zase jsem tím, co jsem. Žáku se vracím zpátky na West Pocem. Jsem z Pratek, Floutek, ve světě loutek. Svojí čtvrti vyplením tvůj dětský koutek. Monfron, Belton, Outline, Flag a Chrome, Brass, Phil. Svojí čtvrti večka kou... Kocourek, Procházková, Hejnal, Kolman, Krumbachová. Dobrý den. Dobrý den. To nemůžete hulit aspoň za rohem? Sorry, já byl u ředitelky.